Prosím, dej mi aspoň něco. Ty vole, tohle je krásná karta. Tomu mega bolu. Per to tam. Tak jdeme na to. Čet, jsem nervóznější víc jako při tom prvním. Mamiku, jsi nervózní? Easy, já to cítím. Pojďme. Rozstřihni jeden balíček. No, Ne, to si nedělej. blázen. Prismatic Evolution Super Premium Collection. Opening. Open it or keep it sealed. Always open. Open. Always open. Čet, jak nemáte něco takového, to prostě musíte otevřít. Jednou za život. Každému, co sbíráte Pokémony, vám přeju, aby si jednou za život otevřeli tady ty SPCčka. Protože to je něco, co je fakt jako pecka bomba. Ale tady ten prismatik je mega krásný. Celý ten design je úplně geniální. Tak, máme to odsilovaný, to znamená, že jsme hnedka -3. Žádný, děkuji za 50 měsíců. No pome Hypers. Obsah chat. 30. výročí budeme brát, jasně, že jo? Tenhle obsah samozřejmě získává jeden z vás, to znamená, máte tady slivy, máte tady holder na kartičky, takový mega krásný, a podložku. A samozřejmě celý ten box. Já si beru IVčko, to dávám na stranu, protože aspoň něco takzvaně z toho boxu budeme mít, a potom vezmeme boostery. Já to nechci rozebrat úplně celý, takhle krásně to budete mít zabalený. Takže kdyby se někdo chtěli chat, 5 gifted subů nebo 500 korun dono a vylosuji jednoho z vás. Je to takový, že ne, že byste mi zaplatili ten opening, protože tady to SPčko stojí nějakých 9000, ale udělá to jednomu z vás radost. Jako vypadá to luxusně, chat. Neříkejte, že ne. Je to fakt jako sexy. Jasně, bude to mít bez těch boosterů, ale za mě to jako je jednou vůbec z nejhezčích SPCček v rámci kolekci. To jsem mohl vidět. Jeden booster bys tam mohl nechat. A ne, on tam nechat půlku. Dick. Minus tady 9 kázem. Kvůli tomu. Jdem na to chat. Tohle odložím semka. Když pane to necháš tam i promo. Chat, byste mi normálně voškubali o všechno. Vážit nebudeme, prostě it is what it is. It is what it is, chat. Hamiku, si ready? Já jo. Chat, jste ready? Prosím. Dej mi aspoň něco. Nechci moc, nechci prostě Umbreona, nechci Sylveona, nechci prostě tyhle věci. Dej mi aspoň něco málo. Já se ještě rozsvítím chat, jen to nejde vidět. Kámo, kdyby tam byl Godpack, tak ty vole, to ti říkám, že tady normálně vyskočím z prvního patra a zavolám Rusovi sousedovi, že jsem otevřel Godpack. Oh my god! By the way, u Godpacku tam hnedka není energie, ale je tam prostě hit, ne? Pokud se nemýlím. Ne, první karta je taky to, myslím. Tam není tam není Já holo jsem to energie. v Prismatiku neměl, já jsem to viděl akorát. Podle mě u Prismatiku je insta-hit, ty myslím já. Ascendant. Energie jako to je vždycky. První booster. Z Prismatic Evolutions. SPC. Holografický trenér. Fluttermane. Holu. Lugia EXO. Tak začínáme decent. Není to full art, ale to je mega hezká karta, no. Jak je do modra, do Tyrkisova. Nahodíš mi ho? 82. Glaceon, ale v holu, takže nic. Komu tak tenhle nejde vůbec jako na... Vůbec ale, ten se... A už. Tomu se absolutně nechtělo ven, by the way. Má na 4krát, než trochu povolil. Tam bude Bůh, tam bude God. Tahle bude Godpack. Absolutně se tomu balíčku nechtělo. Dej mi. Godpack to není. Ale to nevadí, protože pořád tady na nás může číhat něco krásného. Něco, co nám vytvoří úsměv na tváři. Trenéra full artového rozhodně nechceme. Ty vole, tohle je krásná karta. Flareon, 13 kámo, ještě k tomu v megabolu. Per to tam. $32. Master Ball, nazdar. A Fluttermane, holografický, bez ničeho. Kámo, ten Flareon je fakt hezký. Krásný Master Ball pattern, hodně solid. Teď už víme, že je to worth. A kam já jsem to říkal, že tomu nechtělo. A dalšímu se nechce, hochu. A dalšímu se nechce. What is this? Krásný Master Ballek. Začátek máme výborný chat. Výborný. Nejlepší z celého dnešku. Trenér. Oh shit. Ursaluna, pardon, ale klasická pokebalová.
takže to nic. A končíme Groudоnem v holu. Kámo, tady jsou úplně někdy mě zasilovaný. Tam ty předtím šly úplně lehce a tyhle jsou extrémně jako zavařeny. Zkusím druhou stranu, že by to dával ze spodu. Ty ceny jsou z kolektoru, yes. Nemusí být úplně přesný, ale je to jako zhruba. Jo, ať víte co a jak. A samozřejmě W z Hamíkoviče, který nám tady hází lifetime. Protože to nemáme automatizovaný a automatizovat to podle mě ani zatím ještě nejde. Maximálně přes nějaký AI. Armatis. Larvitar. A Vaporeon. Škoda, že klasický. Ty Vaporeony nám docela padají, ale padají nám nějak Master Ball nebo tak. Je tady někdo, kdo si berete ty kory by the way? Klidně i zpětně z záznamu. Věřím, že to někomu může udělat radost. Čego, čau Kibu. To být Flareon. A teďka tohle otevíráme druhé SPCčko, z těch předchozích nepadlo vůbec nic. Bunáry a Espeon klasický holo. Flareon zatím to obhýjete v rámci druhé SPCčka, no. Tohle je nějaký čtvrtý, myslím. Jinak připomínám, tohle SPCčko půjde do giveaway. To znamená, že pokud pošlete 5 gifted nebo 5 kilo, tak máte jednu stupenku do toho zbytku z toho SPCčka, to znamená, že celý ten obsah toho boxu, tak získá jeden z vás, půjdete automaticky do roflu. Jak to myslíš ty starter of baddies? Regigigas, pokebalový klasický holo. Fluttermane, klasický holo. A Beamsy Kot holo. Je zajímavé, že tady ty Prismatic Boostery se nemají otevírají ze spodu než z vrchu. Tak, začínáme klasicky Slowpokem. Ten nám vždycky přinesl štěstí. Slowpoke for the win. Trenér, Suisun, Bronzong, holo trenér, Goldin ale v holu, Okirogi a to je poslední GG's. Naštěstí to je jenom kódík. Nevytáhli jsme si to být hnedka na začátku, ne? Pojď k nám ještě jeden. Aspoň nějaký. Mám toho Bronzonga, mám tak po 58. Trenér holografický. Hod. Ty vole, full artový trenér zase. Dneska už po druhé. 132. To je kámo hodně unlucky. Kolik máme těch full artových trenérů reálně? Mají nějakou cenu ty basic karty? Určitě. Tak jsou lidi, kteří třeba ti sbírají celý ty prismatic sety, víš? Jenom prostě chybí do kolekce a sbírají celý ty kolekce. Takže určitě ti někdo za to něco dá. Chodík. Holografický energy. Nám nepřineslo nikdy štěstí, tak třeba teď. OK, holografický Pokéball trenér, Technoradar. Aromatis, holu. To prostě my si vytáhneme Umbreona, ale nevytáhneme si toho Umbreona, kterého bychom chtěli. 59 Umbreon holo. Má nějakou hodnotu nebo ne? 45 centů, myslím si, no. Koukám, musíš říct číslo vždycky. To musíš podle mě dávat, to je 40 centů. To je holo, ještě k tomu není ani nějak to. Není to Master Ball nebo něco? 30. výročí bude insane, no. Kámo, holo energy, pojď, prosím. Nikdy jsi mi nepřinesl štěstí na začátku. Teď mi rozhodně přineseš. Great Task. Pokeballový trenér. Hippo Don. Roaring Moon, kámo, po 58. vole tady ten klasický holo. To není možný, my ho máme reálně tak 5krát tady toho. Jo, 30. výročí budou kupovat úplně všichni, no. To tak je, bohužel to je v obrovském hypeu.
Chat, potřebuju Spike High, potřebuju vaši důvěru, potřebuju vaši pomoc, protože zatím to opět vypadá na not good. Bude W? Bude W. Dvakrát jsme dneska měli bude W a nebyl. Dobrý full artový trenér, ne? Za 0,6. Povedz si. No, to je hezká karta, ne? Malá holčička Braille, ta trenérka. Cítím to teď, kámo. Energie je tady. Regigas v holu. Jolteon holu. Poslední 2 peky. To mi neříkej, že tady vytáhneme maximálně toho Flareona, vole, Mega Masteru. Master Ballu, takzvaně. Mám dojebal. Ten Master Ball jako ta cena je taková jako hodně kolísavá. Holografická energie, 3. dneska. Kámo, do 3. ze všeho dobrého. Cítím ho tam. Líkl jsem si 1 kartu, nevadí. A to Glaceona, ale v Pokeballu. Či tomu se to rozumovalo. To nic. A dále tady máme Technoradar, který nám udělá tuf. Cody is blind and autistic. Kámo, jako reálně to je fakt jako dogshit, jakože dogshit za dogshitem. Tak teďka napíšou lidi, že neotvárat. Jako reálně vy, co vyhrajete za těch 5 gifted, ten zbytek toho peku, jak ten bude mít větší hodnotu, jak to se tady otevřeme. Což je velice v pořádku. Kámo, Eevee pro štěstí v bejsce. Technoradar, nám to celý vyminusoval, nevadí. 2 strumpet, pojď, prosím. Trenér, ty vole. Poslední karta večera, chat. Víc už to dneska nebude. Já si myslím, že je jako v pohodě. Pořád jako Číslo? Pořád je to IVčko 75. IVčko IXO, akorát není full artový, no to je veliká škoda, kámo. To je podle mě GG. 5,85 dolarů. No, to můžeme tady poslibovat. Flareon, jako rozhodně ta karta je mega hezká. To neříkám, že vůbec. Ale chat, mám na prodej SPCčka, kdybyste chtěli. Já vím, že to promo... No to promo je vlastně dobrý, vole, protože ta šance, že tam budete mít něco dobrýho, je hrozně velká. To je reálně jako dobrý promo. Protože ta šance, že vy tam zrovna budete mít něco v tom SPCčku ode mě, je dost velká šance. Tady máte když tak ještě... Kódík. Za kolik je máš? Ale 8,5, 9 to chci prodat. Ale jenom pár, nebudu prodávat moc. Třeba 3, 4 se zbavím. Takže to bude rychlejší, tak ten to bude mít. To je ta promokarta, myslím, že 15 bobek. Jako jsou mega hezky ty slivy, a i ty bička, a i z těch SPCček. Hele, napište chat, kdo napíše první, tak ten to bude brát, jako určitě se nechci zbavovat všech. Jo, budu některý hodit, takže když bude velký zájem, tak ho prodám jenom prvním, co napíšou. Tím, že k tomu dostanete dopravu zdarma a podepsanou tuhle moji kartičku na památku.